Hustopičské vinné sklepy se o prázdninách opět otevřely návštěvníkům a turistům města. Vinaři tak navázali na úspěšnou loňskou novinku otevřené sklepy. Akce láká milovníky vína z celé republiky i ze zahraničí, kteří mohou ochutnat zdejší vína, včetně krajových specialit. Organizátoři akce, kteří se inspirovali v sousedním Rakousku, kde mají otevřené sklepy dlouholetou tradici, přistoupili po loňských prvních zkušenostech k drobným změnám. No, musím říct, že to letos bylo podstatně lepší než loni, protože loni jsme začínali, takže byla taková určitá obava z toho, jak to bude vypadat, ale po loňských zkušenostech ten zájem byl skutečný a byl vyšší než loni. No, museli jsme se samozřejmě sejít, tam jsme se domluvili, kdo kdy bude mít otevřeno, vytvořil se seznam, udělali jsme takovou novinku, myslím prospěšnou, že ke každému tomu jménu, který na tom seznamu, to jménu toho vinaře je, jsme přiřadili telefonní číslo, takže se v tom dobře orientuje a provozní dobu jsme trošku upravili. Je to od 18 hodin do 21, samozřejmě, když je zájem, tak se je otevřeno i díl. No tak zlepšovat je samozřejmě vždycky co, necháme to, až to vyhodnotíme, a udělali jsme ještě jednu takovou drobnou změnu, že takové větší skupiny, které jsou třeba na těch 20 lidí, tak ty se musí nahlásit dopředu, aby zejména v těch menších sklepech, aby nebyl problém. Ale samozřejmě to všechno vyhodnotíme a uděláme si z toho ponaučení na příště zase. Kladné hodnocení akce Otevřené sklepy se ozývá i ze strany samotných vinařů. Široké portfolio vín mohli návštěvníci ochutnat například v rodinném vinném sklepě u Otáhalů, u Hrabalů, u Sadílků, Konečných nebo u Juráků. Myslím si, že ta akce je velice povedená. Jednak je to reklama pro samotné město a jednak pro vinaře. Myslím si, že máme co nabídnout, máme kvalitní vína a myslím, že i návštěvníci, kteří vlastně navštíví naše sklepy, tak jsou spokojení. V základní nabídce máme 8 vzorků. Tři bílá vína, jedno růžové a tři červená vína. Máme tady široký portfolio vín, takže myslím, že návštěvníci budou spokojení. Perlička určitě se nachází, ale nebudu prozrazovat, ať přijdou lidi a určitě jim dám ochutnat. Myslím, že zkušenosti byly vesměs velice příjemné. Na tuto akci jsem se těšil už celý rok a jak říkám, je to reklama jak pro vinaře, jak pro město, takže myslím, že je to dobrá akce. Samozřejmě určitý negativa taky jsou, ale nebudu teďka tady prozazovat a o tom si musíme na konci prázdnin sednout a probrat to s vinařema a aby vždycky to zlepšovat, takže i příští rok určitě, aby to bylo lepší a lepší. Tak já si myslím, že to je dobře, že město tuhle akci vymyslelo a že se to tak nějak podporuje. A že to má určitě význam, jednak pro ty turisty, kteří se tady pohybují, kteří sem jezdí, jsou tady ubytovaní třeba takhle, když dojedou na dovolenou, že je potřeba, aby měli možnost jít někam do toho soukromého sklípku. Nacházíme se zhruba v polovině prázdnin. Jaké jsou ty prvotní zkušenosti z letošního ročníku? Tak zatím jsme měli dvakrát otevřený sklep. Ten první den teda byl opravdu dobrý, to se tady sešlo snad 50 lidí. Během toho večera se tady vystřídali. Minulý byl trošku slabší, to tady bylo jenom nějakých asi 5 lidí. Ale jinak celkově, když to srovnám s loňským ročníkem, tak ten význam to určitě má, určitě to bylo dobré. Nabízí sklep u Konečných nějakou perličku? Tak určitě tak nějak zkouším nějaké speciality, ať už jsou to růžová vína, tady jsem zkoušel různé odrůdy a podobně, tak jsem zkoušel nějaká vína dolihovaná a také jsem zkoušel barikovaná vína červená. Návštěvníci nejvíce oceňují možnost nahlédnout do pravého sklepa přímo k výrobci, seznámit se s výrobou vína a v rámci degustace ochutnat víno přímo od vinaře. Mně se líbí moc, protože když jsou otevřené sklepy, tak je tady dobře. Dá se tady pít víno, moravské, a je tady hezky. I počasí je hezké, pěkný výhled na Pálavu a celkově to tak nějak jako je fajn. Jsme tady úplně poprvé, je to tady nádherné, měli jsme krásná vína a mělo by to pokračovat, tradice a všechno, je to takhle správně. Víno je tady výborný, ochutnal jsem tady samý dobrý vína a každému doporučím, aby sem přijel.